A dámy a pánové, jsem Suen a jsem zpět s další hrou StarCraftu. Dneska se podíváme na PvT. Bude to mezi zeleným Tyranem, který se nás spawnuje na 5 hodinách. A bude to Scar a mezi modrým Protosem Exodusem, který se spawnuje na 11 hodinách Antigua Shipyard. Mapa Antigua Shipyard, jak jsem řekl, na PvT, což je docela v tuhle chvíli standardní matchup, většinou začíná dlouhým build timem, ve kterém se hráči dostanou na tech, který chtějí, dostanou do hry jednotky, které chtějí a potom je jeden velký engagement, kterým tenhle zápas vyvrcholí, kterým vždycky souboj vyvrcholí a uvidíme, jak se tohle vyvine. V tuhle chvíli naprosto standardní opening pro jak proto se tak Tyrana je buď One Rex Expo nebo One Gate Expo. Je to relativně safe, je to makro opening, ze kterého si můžou udělat build up, který chtějí, udělat jednotky, které chtějí a přitom být samozřejmě safe, vesměs lepší než Command Center First nebo Nexus First, který je samozřejmě mnohem více risky. Na téhle mapě na Antigua Shipyard myslím si, že v celku vyvážená mapa myslím si, že výhodu mají tady Tyrani z jednoho prostého důvodu, dropy jsou neuvěřitelně silné na Antize, můžou dropovat, protože když se podíváme, tak všechny ty mapy jsou v podstatě, kromě těchto dvou prostředních, tak všechny ty mapy jsou vlastně po okraji mapy. Tím pádem dropshipem může prostě letět, dropnout se zde a bla. Naštěstí byl pravděpodobně forcnutý crossspawn, což je značná výhoda. Myslím si, že v tuhle chvíli především pro Protose, protože kdyby se spoli, dejme tomu, Protos zde, Terran zde, tak ve chvíli Terran získá třetí, tak může dropovat proto se naprosto permanentním způsobem. A i kdyby to bylo opačně, tak Terran vlastně má z mainu přístup rovnou na třetí bázi, proto se se svými dropshipami můžou dělat obrovské množství damage. Znamená, myslím si, že tenhle spawn, ten crossspawn je naprosto ideální. Vidíme One Rex zatím pro Skara, ale má dva gesy před čímkoliv dalším. Tohle je velice zajímavé. Vidíme, že Proba se nedostane dovnitř a uvidíte Proba ten druhý ges uvidí. Takže Proba viděla jeden ges minimálně, o druhém gesu ale zatím nemá tušení. To znamená, Exodus ví, že ve hře je jeden ges, což může vyvodit, že pravděpodobně půjde o nějaký one-on-one nebo něco podobného. Prostě nějaký tech opening. A uvidíme, jak se na to připraví. Každopádně ve skutečnosti jsou tady dva gesy, což znamená faktory na cestě. To znamená, pravděpodobně uvidíme z Scarovy strany one-on-one opening a předpokládal bych, že to budou Cloak Banshee. Každopádně na druhé straně Scar zatím vypadá, že pojede One Gate Expo, tady vidíme, že si šetří pravděpodobně mina, nebo nešetří. Každopádně má tady Probu, z čehož můžu usuzovat, že pravděpodobně bude házet Nexus. Každopádně zatím nešetří minerály na jeho placenutí. Vidíme, že Scarova Proba se tak dostane do mainu a uvidí všechno. Druhý guess z Exodusové strany taktéž, to znamená pravděpodobně velice tech opening i ze strany našeho Protosa. Vidíme, že tady Exodus posílá Zelota, aby získal pokud možno nějaké další scouting informace. Dva starporty na cestě, to znamená 1-1-2. Wow, dva starporty. Tohle je pěkný all-in ze Scarovy strany. Uvidíme, jestli se Scarovi podaří udělat damage, který potřeboval. Tenhle Zelot nebyl schopen udělat žádný scouting v podstatě vůbec. Byl piknut těma 4 nějakama na high hildu. A tím pádem Scarov byl zatím v kompletní temnotě. Vidíme, že Exodus už dostává do hry robo, takže one gate robo do 3 gatefejů. A tohle robo mu velice pomůže, protože tohle robo může umožnit produkovat observery a observery jsou pro něho v tuhle chvíli naprosto esenciální, protože jednak pravděpodobně půjde o Cloud Banshee, jednak těch Banshee bude neuvěřitelné množství, protože ty Banshee se pumpují ze 2 starportů. Wow, tohle bude velice zajímavé, uvidíme, jestli se Scarovi podaří udělat tím damage, který potřebuje. Oba hráči zatím na jedné bázi, to znamená ani jeden se nerozhodl pro nějaký extra makro opening. Vidíme, že Robo je na cestě a doufejme první observer na cestě už je z Exodusové strany. Ne Immortal, to je velice dobře, kdyby dostal do hry Immortala první. Myslím si, že by to mohlo být pro něho velice špatné, protože víme, že Immortal v tuhle chvíli v žádném případě by mi moc nepomohl, ve chvíli na cestě jsou 2 Banshee.
První bench je ve hře, třetí na cestě, takže vypadá to, že Scar bude čekat na 4 benchička a zatím nebere Cloak, to znamená možná pro Cloak nepůjde, možná všechny G se bude dávat do těchto 2 starportů, což je docela logické. Pardon, Exodus jede teda ten Frigate Robo Expand, pravděpodobně se pokusí o nějakou agresi z těch Frigateů a Robo, víme, že první mortal na cestě, ta agrese je velice silná, ale Observer ve skutečnosti jede nad jeho Natural. Wow, ten Observer nejede do Scarova mainu, aby udělal nějaké scouting informace. To může být velice špatné, protože tuhle tu chvíli Exodus nutně potřebuje vědět, co se děje. Nutně potřebuje vědět, co se děje ve Scarově bázi, protože už ve hře jsou 4 benchička, na cestě je Cloak a 4 benchy už budou schopny udělat nějaký dost serious damage, pokud si Exodus nedá pozor, samozřejmě. Ve hře je taky docela solidní počet 8 mariňáků, tyhle ty Rexy produkují další mariňáky do hry. A tyhle 4 benčička už letí přes mapu směrem k Exodusové bázi, když přidává další gateway, aby měl celkem 5 gate, což je klasický počet na nějaký makro build, na nějaký long term build. Takže tady jsou benchy, ale Exodus má 3 stalkery připravené, pořádat se s těma benchičkama, ale 3 stalkery, v tomhle chvíli 5 stalkerů versus 4 benchička, tenhle ten observer vidí všechno, co potřebuje vědět. A Exodus docela dobrým způsobem dispatchnul tyhle benchy. Tyhle benchy nebyly schopny dělat absolutně žádný damage v tuhle chvíli. Poškodili jednoho stalkera, ale samozřejmě jeho štíty se za nějaký čas doregenerujou a bude opět připraven k boji. A vypadá to, že Scar po tomhle neúspěšném útoku se musí stát. Vypadá to, že pojede na druhou bázi, pojede na Natural. Zeleně si už už nemá za sebou toho Observera, to znamená, tyhle pohyby jsou v tuhle chvíli pro Exodus naprosto ve tmě. A tady jsou dva Immortalové, kteří samozřejmě moc damage těm benchy neudělají. A Scar teoreticky měl být schopen piknout několik prop. Podíváme se zatím 5 workers killed ze Scarovy strany a Scar v tuhle chvíli revealnul svůj cloak, to znamená, Exodus ví, že Scar má možnost cloaku, a tady přichází Observer, který opět umožní těmhle stalkerům zlikvidovat ten benčka a vypadá to, že možná bude schopen zapít jedno benčičko. Benčičko má 10 HP, ten benchy přežil jenom z dobré vůle. Na druhé straně Scar vypadá to, že se pravděpodobně pokusí o expand, a tady máme Command Center a do hry se dostávají Raveny. To znamená, vypadá to, že Scar hned od začátku půjde all out air. Wow, tohle se může být velice zajímavé. Raveny samozřejmě velice silné. PRDčka obrovsky silné v boji proti jakýmkoliv v podstatě protoským jednotkám, protože jsou schopny pohltit velké množství damage a ty benchy tím pádem budou na dost dlouhou dobu naprosto nepoškoditelné. Tahle kompozice mohla být velice silná, víme, že Sky přináší SCVčko, aby opravilo poškozené benchy a vrátilo je do plné bojeschopnosti. Ve hře další benchy, to na tuhle chvíli 5 benchy, 1 Ravena, další 2 benchy ve hře. Wow, tahle kompozice začíná být velice silná. Na druhé straně Scar dostal do hry velké množství stalkerů, vidíme, že se jede pro Twilight, pravděpodobně se pokusí dostat do hry Blink, který mu v tuhle chvíli značně pomohl, protože samozřejmě s Blinkem budou ti stalkeři mnohem více mobilní a budou moci mnohem lépe se pohybovat, mnohem lépe pronásledovat tyhle jednotky. Každopádně, když se podíváme v tuhle chvíli na income, vypadá to v podstatě stejně, co se týče Harvestu 40-37, každopádně samozřejmě Scar má mírnou income výhodu díky svým mulám. Vypadá to, že Scar přidá další starport. Wow, tohle začíná být opravdu zajímavé. 3 starporty v tuhle chvíli. Tenhle ten observoval, ale viděl všechno, co potřeboval. Měl s těma se vydávají na chase osamělého observera. Budu schopni piknout, ten observer je na 9 HP. Budu schopni každopádně piknout jednoho osamělého stalkera observera dolů, takže tím by skončila jakékoliv informace. Vypadá to na engagement. Bude schopen Exodus pushnout tenhle byl schopen zabít skoro všechny Raveny, jenom jeden Raven na cestě a ty benchy dělají obrovské množství damage
a vypadá to, že ty benchi budou schopni zlikvidovat